Ahoj, zdravím všechny sběratele. Vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu 22 minut. Dnes vás pozvu na stráž sběratelů a nakousneme téma gradovaných karet. Pořád 22 minut dnes využiju k takové malé pozvánce na náš sraz sběratelů, absolutní sraz sběratelů 1. října v Šumperku, kde sídlíme, kde sídlí naše společnost Absolute Card Collector SRO. A je to již druhý sraz tohoto typu. A tentokrát se nám podařilo zajistit větší prostory a naplánovali jsme nemálo zajímavých novinek, které bychom na této akci chtěli uskutečnit. Již se nám pomalu přihlašujete, ale já tohle chci využít, abych oslovil i další sběratele, kteří mají cestu do Šumperka. Vím, že to není zrovna nejblíž, ale pro nás je to samozřejmě nejlepší. Ale lidé, kteří mají zájem, sem zajedou a tu cestu absolvují. Za to jsem jim samozřejmě strašně vděčný. Já bych chtěl vytvořit něco, co není jak klasická burza, ale doopravdy sraz sběratelů, kde si budeme hlavně povídat o sběratelství, bavit se kartama a podobně. A na webu jsme nachystali už na začátku září článek, kde vás zveme a kde je vše detailně popsáno. Odkaz na ten článek najdete pod videem a jenom nastíním, co by tam tak mělo být. Nečekejte klasickou burzu, kde budou stoly plné karet vystavených k prodeji a u toho budou sedět prodejci a čekat, až si něco vyberete. Již první sraz takový nebyl. Spíš si opravdu popovídáme, ukážeme si karty, ale karty vystavené tam budou a budou i nějaké k prodeji. Nicméně nebudou tam všechny a naše kompletní databáze 80 000 karet opravdu, a i když je to v Šumperku, taky převážet nebudeme, ale máte možnost si objednat karty a nechat si je zabalit a osobně vyzvednout na srazu. Co proto musíte udělat, pokud uděláte objednávku na webu, potom v transakci požádejte o upravení poštovného na osobní odběr. A nebude se vám počítat těch základních 70-80 korun za poštu, bude se vám počítat pouze balné, co tam máme vlastně 50 alírů za kartu a karty si převezmete osobně. A již máme potvrzeno, že i další sběratelé, kteří mají nabídku na našem webu, tuto variantu umožňují, že pokud byste objednali od nich a plánujete dorazit na sraz, a můžete si to tam nechat osobně dovést. A jenom doporučuji, opravdu nepište v pátek odpoledne nebo a myslím si, že i středa, čtvrtek už jsou docela šibeniční to nachystat, takže no, určitě dopředu. My budeme poslední zásilky chystat ve čtvrtek před akcí, kdy vlastně pokud platba bude ráno ve čtvrtek ráno připsána na účet, tak vám karty nachystáme. Máme vlastně na tu velkou expedici, kde posouváme jenom ty karty, které jsou zaplacené, ty se chystají hromadně a pak se dělí do jednotlivých zásilek, takže pak už bychom vám to museli chystat solo. Ale to není samozřejmě to nejzajímavější. Přejdeme na ty zajímavosti, na ty, nevím, jestli říct úplně novinky, co tam naleznete. Galerie živě, to je něco, co jsme zkoušeli již na prvním srazu a velice se to osvědčilo. Každý jsme vzali svoji sbírku a prezentovali jsme ji tam a každý si ji mohl prohlédnout. Chtěl bych to udělat malinko jinak tím, že bude vlastně více lidí, více sbírek a samozřejmě nechcete sedět u svých karet a hlídat je. A neříkám, nebo věřím, že na srazu takový sběratelé nebudou, ale nikdy neříkej nikdy. Nějaké zabezpečení těch karet bychom chtěli poskytnout, vlastně nějaké vitríny nebo něco podobného se snažím sehnat, tak aby karty byly uložené. Nicméně chtěli bychom vystavit vlastně sbírky jednotlivých sběratelů, které je dovezou. Udělal bych to tak, že ne samozřejmě celé sbírky a celá alba, ale třeba 5-10 nejoblíbenějších karet každého sběratele, takže pokud se chystáte dorazit, tak klidně vemte svoji sbírku, to si myslím, že je velice zajímavé. Ono je fajn to mít na webu, v galerii, ale znáte to, že určité karty, hlavně ty lesklé, vypadají naživo o dost lépe. Dále máme nachystanou novinku a to je bazar, absolutní bazar, jak jsem psal, jak je napsáno v článku. Chodí nám spousty a spousty karet, ať už z Ameriky, nebo od přeprodávajících, nebo z breaků, všechno možné. A přeprodávající tím, že vlastně už všechny karty začínají posílat k nám, nenechávají si doma vůbec nic, tak se zbaví obalových materiálů, folií, alb. A my vlastně karty dostáváme ve slívech, ale do nabídky dáváme karty, nebo do naší evidence dáváme karty v nových slívech jako prodejci a chceme, aby karty šly v nových slívech, ale nechceme úplně plýtvat plastovými obaly a pro životní prostředí a kolikrát ty slivy jsou v dobrém stavu, takže všechny tyto materiály budou dostupné na srazu
Za velice symbolické ceny budou nachystané nějaké balíčky použitých slívů za pár korun, použité teploutry za pár korun, alba, použité folie, ono ve velmi dobrém stavu, kolikrát vidím na sociálních sítích, že se tyto folie opravdu opotřebované prodávají za vyšší částky, než bych čekal. Takže my tady máme spoustu takovýchhle věcí, různých krabiček na karty a mám tady i starý pro hokej, plakáty, všechno možné vezmeme tam a můžete si to tam probrat a vybrat si, co se vám bude hodit. Takhle my to vlastně zrecyklujeme za tu symbolickou částku, bychom potom sponzorovali celou akci, případně nakoupili nějaké karty. Další novinkou je den výměn, jestli znáte z Ameriky něco jako Trade Night, tam to funguje a sbírá se takovým, nechci říct úplně jako americkým stylem, ale takovým trošku modernějším, trochu jiný přístup, než jsem byl i já zvyklý, než jsme mi tady zmykli. Prostě lidé sbírají, co se jim líbí a pak to mezi sebou vyměňují. Takže já bych velice rád vrátil výměnu, i když absolut jako došel k tomu, že vlastně prodáte všechno, nakoupíte si, co potřebujete, a ta výměna trochu padá. A veliká výhoda toho osobního setkání je v tom, že si ty karty prohlédnete. Já kolikrát mám strach s někým měnit, když člověka neznám, v jakém stavu karty přijdou, tady budete mít přímo v ruce. A od nás můžete čekat to, že ty nejdražší karty, co máme v nabídce, vezmeme na sraz sebou a můžete je vyměnit za něco, co by se nám líbilo, co by si my mysleli, že by se u nás prodalo, a vy si můžete sehnat kartu, která se vám líbí. To stejně platí pro vás, pokud máte nějaké také karty, které se vám líbí, nebo nějaké cennější karty, které nechcete úplně prodávat a rádi byste je vyměnili, vemte je sebou. Myslím si, že to může být zajímavý koncept. Je to na začátku, rád bych to do budoucna rozvíjel. To jsou takové tři stěžení body a ta galerie živě, absolutní bazar a den výměn. Potom samozřejmě nebude chybět kvíz, který byl už na prvním srazu, kdy budete prostě hádat hráče na kartách, kde já graficky upravím, aby nebylo vidět jméno, nebo budete hádat konkrétní série. Zasoutěžíme si o nějaký box a jak jsem psal v článku, dejte vidět, jestli dorazíte, a my podle vlastně počtu účastníků můžeme třeba zainvestovat více do cen, darovat lepší balíčky a nějaký blástry, tam máme plachovku, že uvidíme, co všechno vezmeme sebou. Přijede Martin Šupina, Stop for Collectors, je to facebooková breakovací skupina a určitě se uspořádá nějaký group break. Jeden bude mít vypsaný na stránkách, kterého se můžou účastnit všichni a na facebookové skupině, dám vám odkaz pod video, a pak vezme boxy z těch lepších z aktuální sezony nebo z posledních sezon, teď se to tak hodně prolíná, který podle zájmu můžeme otevřít přímo na místě, takže pokud se nás jde více, co bude mít zájem o nějakou pozici v group breaku, můžeme otevřít na místě. Více se dočtete samozřejmě v článku, je možnost se přímo na místě ubytovat docela za fajn peníze, ale pokud nebudete chtít tam, klidně nám napište, my vám poradíme a určitě je to na zvážení zůstat přes noc, protože večer půjdeme někam sednout a budeme se bavit, což na co se těším, to osobní setkání s tím sběratelem. Takže vás zvu a na nás teda sběratelů a samozřejmě podmínkou je být registrovaný na webu, dali jsme tam tuhle podmínku a nicméně ta registrace je zdarma, ale chtěli jsme to nějak omezit, už jsem viděl na Facebooku nějaké komentáře, že někdo přijde vůbec člověk ani a podle mě ráno není u nás registrovaný, tak uvidíme, jak to budeme řešit, samozřejmě nikoho vyhazovat nebudeme, ale ta registrace by byla fajn, chci to udělat vlastně jako akci, kdy budeme mít něco dávat těm sběratelům, kteří si za prvé udělají čas, že dorazí do Šumperka, a za druhé podporují svojí aktivitou náš web. Tak to bych nějak zhrnul, sraz sběratelů jste tedy zváni a dáme si, mám vlastně v každém pořadu 20 minut, se snažím odpovídat na vaše otázky, nebudu dnes odpovídat na konkrétní otázky, ale mám tam dvě souhrné, hodně jste se ptali na statistiku webu, jsou to velice zajímavá čísla, za tu dobu, co již fungujeme, opravdu si myslím, že hodně lidí by bylo překvapeno, kolikrát se prodává, kolik lidí navštěvuje web. A tyto statistiky brzy zveřejníme, ale nejenom tyhle, co se týče návštěvnosti, ty vám budu třeba zveřejňovat postupně v zajímavostech, ale hlavně statistiky, co se týče prodeje jednotlivých karet. Vlastně tvoříme ceník karet na základě prodejů na webu. A tím, že těch prodejů jsou denně desítky až stovky, tak se ta databáze plní a plní zajímavými daty, ze kterých potom můžeme vytvořit reálný ceník podle toho, jak se prodává u nás a jednotlivé karty, takže budete mít dostupnost cen k jednotlivě ke kartám, k jednotlivým jejich prodejům.
Takže o důvod víc začít prodávat u nás na webu, stejně nakupovat, tvoříte tím ceník pro další sběratele. Toliko ke statistikám, na to se vás tam ptalo opravdu dost. A potom tam byly dva dotazy, chodím i víc dotazů o osobních a ptáte se na gradované karty. Jestli neplánujeme gradovat, že přes nás by to bylo zajímavé, a měl jsem takovou myšlenku hned, jak celý tady ten boom začal, nicméně a mohli jste vidět, že ceny jednotlivých společností za grade nebo ohodnocení jednotlivé karty výrazně narostly, a takže já se nenachystám na nějaké karty a zatím čekám, nebo jsem čekal, až se to uklidní, teď už to vypadá výrazně lépe, vlastně ten boom malinko opadl, nicméně zájem o karty a sběratelství stále je, jo, ty ceny se spíš vyrovnaly, než že by spadly, a ty raritnější karty furt si zachovávají tu vysokou cenu, kterou nabrali během toho boomu, spíš klesají takové ty karty, kterých je opravdu hodně a které byly kdyby vyhypované v té době. Co se týče nějaké služby gradování, moje představa byla taková, že vlastně sběratelé by poslali karty k nám, my bychom je prohlédli a dali nějaké doporučení a potom hromadně odeslali do gradovacích společností. Má to ale jenom malinkou nevýhodu a k tomu se vrátím. Představíme si gradované karty, už jsem o nich párkrát mluvil, nebo řekneme si asi o dvou nejvýznamnějších společnostech, které existují, a samozřejmě dlouhodobě Beckett, jejíž obaly vlastně vypadají takto. Můžete vidět kartu Jaromíra Jágra. Je to zrovna jako IPK-ová paralelka s Peckett Rainbow, myslím. Rainbow Fall, každý rok to pojmenovává jinak, kterou získáváte pouze a sbíráním vlastně karet z IPK-u za určitý počet vlastně paralet, nicméně byla velice levná a Beckett se značí tím, že nebo nejvyšší známka je samozřejmě desítka, těch je velice, velice málo a je to velice prestižní známka, nicméně ta top kvalita je Gem Mint 9,5, což si myslím, že je marketingová chyba, nebo což byla menší marketingová chyba, které vyloužila společnost, která je teďka nejpopulárnější, a to je PSA, kteří dávají vlastně hlavně desítky, nebo dostat desítku od PSA není zdaleka tak těžké, jako dostat desítku od Beckettu. Většinou je to srovnání, že vlastně Beckett 9,5 je srovnatelný s PSA 10. Názory na jednotlivé společnosti nechám na vás. PSA je nejpopulárnější aktuálně, myslím si, že je to hodně vyhypovaný. Mně se líbí ty jejich obaly, že jsou tenké, ale moc se mi třeba nelíbí ten červený štítek, i když už to jako dostalo tím, jak je ta značka vybudovaná, tak to dostalo, tu váhu to dostalo, takže se mi to svým způsobem líbí, že to tak je, ale jako bílej obdélníček s červeným rámečkem není úplně grafická specialita podle mě, což třeba u toho Beckettu je fajn, ten zlatý štítek na mě působí malinko lépe. Nicméně Beckett je o dost silnější, pevnější a karta ještě ve speciálním slívu. A není to klasický slív, ale je to nějaký zatavený, takže karta ještě zatavená. A vlastně v obalu někdy je malinko zvlněnej, nepůsobí to kolikrát tak dobře. To jsou dvě hlavní společnosti, které přicházejí v úvahu, pak samozřejmě ještě existují další. Za zmínku určitě stojí SGC, kteří ale dělají tady takovéhle tmavé černé obaly, nebo sleby se tomu říká. Tyhle jsou zase větší, ale tenčí nebo lehčí než ty Beckettové. Tady se mi zase třeba líbí provedení toho štítku, že je černobílý, že vlastně tak, jak třeba na Absolutu to mám, že vynikne ta karta, nikoliv ten štítek. No, červená se nehodí ke každé kartě. Ale tyhle sleby jsou, ty SGC jsou docela levné, nebo nejlevnější v aktuální nabídce z těch lepších a malinko se dorovnávají těm hlavním společnostem, ale k tomu, aby SGC už jsou tady dlouho a k tomu, aby si těch společností vzniká více a více, protože vidí v tom ten biznis, ale získat to jméno, jako má Beckett a PSA je na dlouho a je to hodně o trpělivosti, takže zakládat firmy mi přijde takové zbrkle, stejně jako mi přišlo zbrkle a zakládat firmy na tvorbu magnetických obalů jenom v době, kdy vlastně
ultra proměnil výpadek a bylo jasné, že na to tyhle velké společnosti zareagují a zase tu výrobu nebo tu produkci navýší a lidé zůstanou u toho, pokud by tam nebyl rapidní nárůst cen. Jinak co se týče známek, tak samozřejmě zájem o gridované karty vidím neustále, hlavně v jiných sportech. A byl bych ale opatrný, protože skoro začíná kdyby vax era těch gridovaných karet, kdy lidi posílají gridovat opravdu cokoliv. A ty karty jsou kolikrát úplně obyčejné, nebo úplně vytištěné, nebo vyprodukovány v takovém velkém množství, že i ta gridovaná karta ztrácí hodnotu. A desítka může být zajímavá, ale pak devítky a osmičky vidím prodávat vlastně tyhle nižší známky a tam moc nevidím důvod, proč ty nižší známky kupovat a je to na zvážení, jestli se to vůbec vyplatí. V tom gradu je to fajn. Určitě je zajímavé ty nižší známky brát, a to u raritnějších karet a u starých karet. Vintage karet mám tady jednu z roku 77, což není úplně nejstarší. Je to Guy Lafleur, Marcel Dion a Steve Shutt. A je to hodnocena na PSA 8. Ty karty většinou mají problém třeba s centrováním hodně tady ty starší, ale je to kus historie, tohle se mě osobně třeba líbí. No, takže buďte opatrní u nových karet, které jsou ve velké produkci, kupovat třeba v 9 nebo v 8, podle mě nemá úplně smysl. Ale je to každého věc, kupujte si, co se vám líbí a já se snažím spíš takhle poradit. A nechci se úplně pouštět do toho radit, jak gradovat. Osobně s ním nemám zatím moc velké zkušenosti, takže spíš jen takový přehled o gradovaných kartách a jestli tuhle službu budeme nabízet. Já bych velice rád, ale mám tam pár bodů, které mě od toho zatím odrazují, a to je kvalita karet, chci to říct nějak špatně, českých sběratelů nebo lidí, co sbírají. Hodně dlouho trvalo, než jsme naučili lidi třeba karty dobře zabalit, natož vlastně poznat, co je 100% stav, jo. My jsme na to třeba dosti přísní, ale taky nám může se stát, taky přehlednete v tom množství těch karet, přehlednete, ale pro to gradování na tu desítku je tam strašně moc vlivů a ta karta nesmí mít ani odírku a já se bojím toho, že by vlastně s tou kontrolou před tím gradováním bychom dostali nějaké karty a ta služba by něco stála, jo, že já nevím, bych prohlídl kartu za 50 až 100 korun jednu. Jo, a teď si vemte, že by někdo poslal, nevím, 10 karet, co bych chtěl gradovat, a bych mu 9 vrátil s tím, že bych to nedoporučoval, že by to byla osmička a nižší známka třeba, že tam vidím tady tuhle a tuhle vadu a ten člověk by mi to stejně musel zaplatit, jo, a nakonec by posílal třeba jednu kartu, a takže ten člověk by byl nespokojený, jo, prostě by zaplatil něco, co zaplatil by skoro zbytečně, jo? Takže by bylo lepší, kdyby ten člověk to poznal sám. A druhá věc je, že bych měl mírnější oko, ty karty bych poslal, ale přišly by špatné známky, což je taky špatný výsledek. Jo? Takže bych měl strach z tohohle. Jo, pokud bychom už si vybudovali takovou reputaci a lidi by akceptovali to, že prostě když to neprojde, tak smůla, zaplatím tu prohlídku toho stavu, tak možná. Jo? Těžko říct, ale zatím vidím jen to, že by s tím byly spíš problémy, než že by to přineslo nějaký užitek. My samozřejmě začneme posílat nějaké naše karty, já mám něco málo nachystané a jsem sám zvědavý, jak by to dopadlo, určitě bych vám z toho natočil video, ale nechávám to uložit, protože na ty gradované karty si myslím, že je to o trpělivosti a o čase, pokud chcete obchodovat s gradovými kartami, a asi ideální je vlastně nakoupit a prodat, obchodovat tak, abyste vlastně koupili raw karty, vlastně negradované, nechali je ogradovat a pak prodali, to chce za prvé velký kapitál a za druhé i velké zkušenosti, jo. Takže a kolikrát, pokud berete gradované karty jako investici, tak si myslím, že je to běh na dlouhou trať, ta investice se projeví ještě třeba za pár let, pokud to není nějaký hype, nějaký boom velkýho hráče a v tom se všichni zhlédli, že to prostě všechno vyletělo, ale už to zase klesá. V tom hokeji to třeba nemusíme vidět tolik, ale to bylo vlastně ten boom začal všude jinde, hokej přišel později a teď vlastně třeba basket a fotbal a všechno jak kdyby klesá, takový ty obyčejnější karty, i ty lepší hráči
klesají. Jo. Takže to bych tak nějak strnul gradované karty a netvářím se úplně jako nějaký odborník, jen jsem vám chtěl odpovědět na to, na co jste se ptali. A myslím si, že jako něco plánujeme, ale nejlepší známkou bude, když prostě pošleme 50-100 karet a dostaneme dobré známky, pak bych z toho natočil video, tím bychom získali třeba nějakou reputaci a pak bychom mohli plánovat, kolik by taková služba stala, protože vlastně my bychom mohli domluvit nějaké partnerství nebo si zařídit nějaké členství a vlastně tím, že by se posílalo větší množství karet, tak by ta cena se každé ty karty snížila, takže něco takového určitě v plánu je, ale předtím nás čeká hodně práce na jiných věcech na webu, které bych rád dokončil a které se hodí pro sběratelství v Česku a na Slovensku a i v Evropě. A pak můžeme vybudovat takovou firmu, která by posílala pravidelně gradovat karty do Ameriky. To je do mě vše, já jsem vás hlavně chtěl pozvat na sraz a odpovědět na pár dotazů, nicméně můžete se mě zeptat na další dotaz a těm, kterým jsem neodpověděl, se pokusím odpovědět v komentářích pod předchozím videem a vlastně můžete soutěžit o box, tento měsíc soutěžíme o box Pacific Adrenaline Hobby, stačí dát dotaz mě pod tímto videem a získáváte další hlas za tento měsíc, ze kterého potom vybereme jednoho šťastlivce. Výherce za prázdniny zveřejníme zároveň s tímto videem, to losování zveřejníme zároveň s tímto videem a vy tedy můžete soutěžit už nově za září o box Pacific Adrenalin a dnes vlastně otázka taková, že se ptáte vy mě na cokoliv se sběratelství nebo z oblasti absolutu. Jenom prosím neptejte se, kdy bude tohle a tohle doděláno. A samozřejmě na všem pracujeme, já opravdu dělám, skoro non-stop mi přijde, takže a velice neradávám termíny, protože vždycky se něco objeví, karet jsou mraky, takže prostě dělám, jak to jde. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, bude pár showtelů, teďka naštěstí nevychází tolik nových sérií, jak toho bylo za posledních 14 dní, takže doženeme nějaké breaky, které tam mám ještě natočené, nějaké balíčky, ale hlavně showtely, protože karet chodí opravdu mnoho. Mějte se krásně, ahoj. We'll be right back.